Synovče, ty víš, kdy máš přijít. Zrovna se chystáme upít cip struha. Jsi smutný? Posaď se vedle tetičky, Taky občas hulíš, ne? Proč myslíš? Protože ti tmavnou rty. Nedáš si víno, Brouku? Ne, díky. A co třeba? Koňak? Je moc brzo. Umím ubalit lepší bago než buchty v Havaně. Vilí tě asi hulit nenechá. Ale já jsem Elroy. Mě je to uprdele, jak se zkouříš. Jen když mi dáš taky. Čum na to. Zapal tu nádheru, mladej. Předvedu vám, jak se máš lukovat. Ha. Brouku? To je bomba! Byli lidi fakt na měsíci? Aspoň to tvrději. Prej tam není žádný kyslík. To bychom se tam nemohli zhulit. Jaký jsi vsadil? Vybral je nebožka. 6 čísel. Podle svojí váhy. Oh. Very nice. Už chápu, na co jí máš. Kurva! Dej si. Radši otevřem, ať to tady nesmrdí. Okna nejdou odevřít. Já mám nápad. Je to jen teorie, ale uvidíme. Hele, čumte. Můžu? No já? To nebude. Vaco. Jde to? Smrdí to furt. Pojď. No tak dávej bacha! Dávej bacha! Promiň, já nerad. Dávej bacha, kreténe jeden! Málem si mi vyshal držku! Ale...